Is this the real life? Is this just fantasy? Dobré. Vy jste to uvěděli úplně do dokonalosti. Jako tady to je úplně světový. Takže ta emoce proudila. Málo to energiu, nápad, tak je to číslo, jsme to ještě nemali. Tento rok by to mohl vyhrát někdo jako vy. Československo má talent. V středu o 20:40 na Jojke.